Jmenuji se Oskar. Je mi 10 let. Zapálil jsem kočku, psa, náš dům. Možná jsem dokonce ugriloval i červený rybičky. A píšu ti svůj první dopis v životě. Místo toho jsem klidně mohl napsat. Říká se mi Plešoun, vypadám stěží na 7, kvůli rakovině bydlím v nemocnici a nikdy jsem se na tebe neobrátil, protože si stejně myslím, že neexistuješ. Babi Růža. Jenom já. Je tady nejstarší. Musíte být tvoje dobrá kámoška, protože to ona mi řekla, abych ti napsal. Kolik je vám let? Zdraví, zdraví. Už jste brali trojmístná čísla? No to by si ze mě děláte legraci. Nedělám, ale Oskare, tady nesmí vědět, kolik mi je, jinak mě vyhodí a už se neuvidíme. Vy jste prošla? No, něco takového. Jako jogurt? Procházeli jsme se zrovna v nemocniční zahradě, když v tom šla do děle. Vy mluvíte sprostě, babi. Proč mluvíte tak sprostě, babi? Profesionální deformace. Co bylo vaše povolání? Dělala jsem zápas ve volném stylu. Říkalo se mi škrtička z Languedocu. Ale zpátky k té mojí záležitosti. Mluvil jsem o tom s uzenáčem. On se teda nemenuje uzenáč, ale Yves. My mu tak jenom říkáme, protože má popálení 3. stupně. Uzenáči. Mně se zdá, že už mě doktoři nemají rádi. Mají ze mě depresi. Ale houby, Plešoune. Doktoři vydržejí všechno. Vždycky je napadne nějaká další operace, co by se dala provést. Podívej se na mě. Mně už jich slíbili nejméně 6. No, asi je víc inspiruješ. No, to bude tím. Proč mi jednoduše neřeknou, že umřu? Babi Růžo, proč mi nikdo nechce říct, že umřu? Udělá to, co ostatní? Škrtičko z Languedocu, prosím tě, bojuj. Proč by ti to říkali? Když to víš. Tak mě napadlo, Oskare, co kdybys napsal Pánu Bohu? No, proč bych měl psát někomu, kdo vůbec neexistuje? Udělej to tak, aby existoval. Oskare, vždycky, když v něj trošku uvěříš, tak bude existovat o něco víc. No, když to neuděláš, začne ti z toho harašit. A tak jsem ti, milý Bože, u příležitosti svého prvního dopisu tak trochu popsal, jak to tady vedeme. A chtěl jsem se zeptat, uzdravím se? Odpověz, ano nebo ne. Škrtni, co se nehodí. Nashledanou zítra. Pusu. Oskar. Nemám tvou adresu. Co mám dělat? Milý Bože, jsi fakt jednička. Ještě než jsem ti svůj první dopis poslal, už si neodpověděl. Jak ty to děláš? Přijeli naši. Tady. Abys byl v obraze, musíš vědět, že bydlíme hrozně daleko. Jezdí za mnou jenom jednou za týden v neděli, protože v neděli nepracujou a já taky ne. Maminka plakala. Doktor Dieseldorf opakoval. Zkusili jsme všechno. Věřte mi, úplně všechno. Tatínek odpovídal. Jistě, pane doktore, my víme. My vám věříme. Stál jsem tam s uchem na kovových dveřích. Nevím, kdo z nás byl studenější, jestli dveře nebo já. Ale potom doktor Dieseldorf řekl. Chcete ho jít obejmout?
nikdy nebudu mít odvahu. Ne. Nechci, aby nás viděl v tomhle stavu. Ne. V tu chvíli jsem pochopil, že mý rodiče jsou zbabělci. A co horšího? 2 zbabělci, kteří mě mají taky za zbabělce. Dieseldorf řekl mým rodičům, že umřu a oni utekli. Nenávidím je. No měl bys zase napsat. To víš, Bůh je silnější než já. Mně něco napadlo. Kolikátýho je dnes? 19. prosince. Vidíš, u nás doma se říká, že podle posledních 12 dnů jako v roce se dá uhodnout, jaké bude počasí celých 12 měsíců roku příštího. No, říká se to. No a na něco takového bych si s tebou chtěla hrát. Teda vlastně spíš ty se mnou. Takže, ode dneška budeš každý den prožívat, jako by to bylo 10 let. 10 let. Jeden den rovná se 10 let. No to znamená, že za 12 dnů mě bude 130. A co bude potom? Co bude potom? 12 dní? To jsem na to fakt tak blbě? Babi růžu.